Nazdar psychopati. A právě se nacházíme na třídě Míru s Meissnerosem, Monťákem a vlastně řekl bych hvězdou dne Naděnkou. Ale máme pro tebe takové překvapení, malinkou proměnu. Co si o tom myslíš? Těšíš se na to? Bude zajímavý. Dobrý, hele, Monťáku zatím sedí do auta, kdy vlastně kamarád tě odveze na pracák, na sociálku a vlastně si zařídíš, co je potřebný. Hele, takže my půjdeme zatím do toho salonu, tam se podíváš, Meissnerosi, ty vlastně pak půjdeš s Monťákem. Jo. No a nevím, jestli vůbec Naděnku poznáš. Protože Meissner měl taky přeměnu, bylo to v barbershopu. Moment, je to teda, pojďte za mnou. Jinak, nachází si to. Tady je McDonald's. Půjdete kousíček vedle. Naproti je Afi. No a říkám, že ta proměna Naděnko bude, řekl bych, kompletní. Natáhnou nebo jak? Tebe? Počkej, musíme najít, jo, tamhle. No hele, nech se možná překvapit. No hele, je to taková... Jsou malinko schovaný, je to tady potřeby pro domácnost a jmenuje se to Modrá hvězda. Jo. Jo, moment, já mám to takhle, za to vidíte. Takže lidi, mají tady takový zvoneček. Vidíte, zazvoníme. Oni už nás teda čekají malinko. Domácích potřeb. Jo, vedle domácích potřeb, oni už to lidi viděli. Pojď, Meissnerosi. Takže to je taková chodbička. Hele, jde se... Moment, tady správně, výborně. Hele, má tady dokonce i šipka, sledujte. Takže taková šipečka krásná. A bude to hnedka první patro. Meissnere. No. Co se o to... Je to nějaký trhač, co to za trhače? To je místní ostrahová služba. No, výborně. Vy se sledujete, Modrá hvězda salon. My jsme se teda dneska viděli, takže ještě jednou. Ahoj. Můžeš se teda nějak představit? Ahoj všichni, já jsem Anet a jsem tady jako vizážistka a omlouvám se za dnešek na svůj hlas. Já jsem nějaká nemocná. Jo. Přijela z výletu po třech týdnech i s nějakým morimbusem. Aha, jinak tohle je Meissner, asi znáš z videí. Naděnka nám teda už utekla, ta už je celá natěšená. Tak, a kdo pak je tohle? Ahoj. Ahoj, ahoj, já jsem kadeřnice Jana a holička. Holička, i jako já? I pánská jako? Jako pánská. Takže tady to je i pánský. Vzhledem k tomu, že to je prvorepublikový salon, tak je tady potřeba jako mít tu péči pánskou, takovou jako prvorepublikovou starou, tudíž holím břitvou. Aha, výborně. Tak a ještě tady máme teda někoho, vy jste kdo? Jsi... Já jsem maminka majitelky. Jo, tak těší mě. A Aleš? Dobrý den. Můžete třeba něco říct tady k tomu salonu? Napadá vás něco? Napadá mě akorát to, že obdivuju svoji vlastní dceru, jakou má prostě fantazii, že něco takového zvládla v retro. Určitě, já myslím, že to je originální a já jsem takový salon tady ještě osobně neviděl. Tak jste hodně, těší dvojnásob. Tak, my pak si samozřejmě ten salon představíme, jak to teda dneska bude probíhat, kdo nám k tomu co řekne, jaký máme plán? Tak v prvé řadě se zaměříme na vlasy. A první, co tak bude probíhat vlasová proměna, Janička si vezme do parády Naďu. A potom, co vymyslíme barvu a nějaký nový střih, tak bychom se podívali i na make-up a případně i trošičku ošetřili pleť předtím. A jestli se tam třeba něco by šlo vymyslet? Máme tady skvělý paruky, můžu nabídnout. Ne! Ale Kleopatra, třeba já nevím, že by tě doslušelo. Já jsem teda hrál v jedný takový show, ono se to jmenovalo Soudkyně Barbara, já jsem tam trošičku hrál, aby jste to viděli. Dá se to použít každopádně i na nějaký indiánský hrátky. Výborně. Jo, já bych si to... Myslím si, tenhle nebyl lepší, ale... Já bych si to normálně asi nechal lidi, jako, že byste mohl chodit. To je super. No, ale já vypadám teď jako nějaký zpěvák, bych řekl, takový metalový spíš, ne? Trošku Ozzy. Ozzy, ale nebo, trošičku, no. Nebo Rambo 4 roky, jako, jo, když se schovával. Ano, přesně, tak to je ono. Myslím, že Rambo, jo, i ten úsměv, jako takový. Meissner, chtěl bys to taky? Meissner na to kouká. Ne, ne, ne. Dobrý, ale takže, když tak jenom malinko teda dejdu. Kavit nebo sundat? Ne, asi sundat. Tak, Naděnko, kam si teda sedne Naděnka? Naděnka sem.
A v prvé řadě se vás asi zeptáme, co si dáte na pití, jestli kávu, čaj, tady máte takovýhle občerstvení? No jasně. Tak majstner samozřejmě by řekl panáka, to je jasný, ale majstner jde na pracák, takže ten tady s náma nebude. A máme domácí slivovičku. Majstner, to je zvůlavý, že si jim chceš dát. Já myslím, že panák na pracák se hodí. Co si myslíš? No, protože mi tejraj tady, no. No, takže nedostaneš nic. A hele, normálně už rovnou můžeš odejít na pracák. Jo. Takže majstere, čau, hodně štěstí. Cesta je rozseděl. Tak, zeptám se teda ještě. Tady ty pochutiny, to je nějak v ceně? Jo, určitě každá zákaznice, která přijde, tak je to v rámci toho jejího komfortu, že si vlastně u nás může něco dobrého dát, aby se tady cítila opravdu jako doma. Kolik těch panáků? No, tak to je individuální. Někdo si třeba jako nedá, někdo to tady trošičku může rozjet. Dobře, takže já si dám stupink a za chvilku uvidíme ty vlasy a pak tady trošku ukážeme ten salon, ne? Ano. Takže Naděnka je usazená a před chvilku jsem tady slyšel takovou diskuzi ohledně barvy, střihu a tak dále, takže můžu třeba... Já bych v rámci možností určitě paní omladila tím, že jí dám přirozenější odstín vlasů, aby zůstala blond, protože si myslím, že blond jako, je pořád jako trendy, že jo? Tak to nějak jako, aby nebyla tmavá paní, ale aby měla trošičku výraznější obličej, tak to trošičku podbarvíme tmavší barvou. Aha. Necháme tam nějaký jakoby světlejší tedy v oblasti obličeje, aby paní byla rozářená, aby byla prostě sluníčková, hlavně aby vypadala mladší. Co pak nám tady hraje za hudbu? Můj telefon. Jo. Je taky stylovej, to je všechno tady ve stylu. Dobrý, tak si zatím vem ten telefon a já dám teda stopping. Tak a lidi, představte si, budeme si hrát stylově a na stylovým gramci. Můžete se třeba zeptat, z jakého to je tohle roku? No, nevím teda přesně úplně, letopočet tady nikdy vyrytej není, ale myslím si, že těch 100 let mít bude. A bude to hrát jako? Naprosto neuvěřitelný, že to nepotřebuje ani baterky, ani zásuvku, prostě ho vezmete sebou na piknik a sice se vám jako posiluje jedna ruka pravidelně, no. Musíte dotáčet, ale prostě to hraje, je to 100 let starý a hraje to mě, to je to, co mě fascinuje. A můžeš nám to teda ukázat? Tak jo. Viděl jsem, že jsi tam točila tou kličkou, takže jsi to vlastně jakoby nastartovala nějaký pérko nebo nevím co. Lidi, viděli jste to někdy? V saloně vám budou hrát stylově. Deskou. Je to teda německý pochod. Aha, to máš jenom jedinou tady desku? No mám tady ještě hubičku, ale to zase si myslím, že tohle je takový, jakože nás to nastaví do toho pracovního rytmu. A já bych to tady pochodoval. A je to Vlasta Burian, takže si myslím, že to se taky hodí jako. To zpívá? Volní maršálek. Nebo to? Jo. Vlasta Burian, ano, zpívá. Jo, výborně. Takže, líbí se ti ta hudba? Ty jsi to úplně překvapená, já taky. Ne, dobrý. Viděl jste někdy tohleto? Ne. Hele, dobrý, takže vy můžete začít pracovat. To bych jste třeba řekli. Proč tady takhle tak pěkně stojíš? To máš nějaký speciální postoj? Tohle to výhružné? Ne. To já jenom sleduju, jak vlastně bude probíhat proměna, aby si už v hlavě dala, jak vlastně co budeme dělat. Jak se na to těší. Pak třeba ukážeme, nebo teď ukážeme tady třeba ještě vedle tu místnost? No, můžeme si ji podívat. Můžeme? Jo, můžeme tady. Aha, tady další místnost. No, takový pěkný zrcadílko, to se třeba, když... No, nic. Hele, jde tady třeba rozsvítit? Určitě, ale nevím, jestli nám tomu pomůže. Jo, protože no nevadí, jo, trošku jo. Tady je místnost na kosmetiku, momentálně jsme tady teda uklidili i šaty, které by možná použijeme potom té proměně. A to i šaty? Ano, pokud najdeme nějaké vhodné, které budou slušet, tak Naďu ji oblikneme. To je vynikající. Takže tady no. Je kosmetika, zákaznice se tady může posedět, zase opět na stylovým. Jo, aby to zkusil. Domový křesle. No to je zase domový. Výborný, no. Případně to tady používají děti. Když si maminky chtějí odpočinout, tak děti tady mají hernu. Takhle, můžu se zeptat, kdybych třeba přišel ze slečnou, mohl bych se tady s ní malinko jako... Já bych se řekl slušně. No. Asi ne. Tak, to byla otázka zase blbá. Tak, tady máme klasický stylový zrcadlo, předpokládám. Přesně tak, to je zase ve stylu Janči. Jsou tady i dobové obrazy. No. A vlastně tady máme lehátko, lehátko. Které vyhrává veškeré kosmetické ošetření. Jsem se teda lekl, co to tady je to lehátko? To funguje, ta lampička třeba? Ano, ano, to je lupa a zároveň lampička. Díky. Takže vždycky já si tu takto sednu. Ano. A si podlehnu. Ježišmarja. A teď co bys... trošičku vejš. Co bys tady dělala? No, tak já bych v prvé řadě, bych ti tady takhle dala masku. Aha, a ty bys tady něco mě tady jako, jo? Tak jo, a tak, a teďka bych se na to podívala, bych ti to pěkně skritizovala. Co si o tom myslíš, takhle? Tak musíš jít víš, já na to je takhle jo, moment. Nevidím. Jo, moment, co mě chceš kritizovat, co mě chceš kritizovat? Roplek samozřejmě, no,
No. To je taková, víš co, mě už je skoro 30. No teď jsem se chtěla zeptat vlastně. 40 chci říct, 40, bohužel, 40. bohužel. O, tak to ještě je dobrý, to si myslím, jo. Že jakoby... A pracuju furt a nespím a nejím a tak dále. Tak, to třeba pak něco ještě vymyslíme, no. Dále. Tak, co bychom ještě ukázali, jinak teda výhled, sledujte. Že se musíte dívat i na afy. To je v ceně, ten výhled? Jo, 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 když líčíme, tak tam se sedí vlastně 2 hodinky na lehátku a sledujete tu křižovatku. No. To je výborný. Tak a k čemu je tady ten paravan? Ten paravan to je dobový paravan, opravdu je z roku 1860, to je dělničky práce. A je tady vlastně proto, aby tady byla nějaká ta zóna opravdu toho komfortu, že když ležíte na lehátku, tak aby ten člověk byl trošičku chráněný. Jo. Protože my jsme opravdu rodinný salon a stále je tady spousta lidí. To taky jsem viděl v takových těch filmech dobových. Ano. To je fakt jako pěkný. A teď si myslím, že jsi největší stylař teda ještě tady. Že jo, právě si chci ukázat vedle. Tak, tady jsme to viděli, to je vynikající. Já jsem teď takhle vymoděnej, bohužel mě tady. No, že tady takhle... Krásný. Jsem takhle stylovej. No, dobrý, tak my jsme všechno... A byli jsme tady vedle? No, já bych ještě chtěla podotknout. Místnosti. Tady, když se podíváš, tak tady je centrem, tady tento gauč. Aha, centrální. A když se na něho podíváš, tak to je prosím Janičky ruční práce. Ona si ho sama počalounila. Jak je to možný? Takže majitelka tohoto salonu je opravdu neskutečně renesanční člověk. Celý nábytek. Prosím tě, je něco, co neumíš? Ne, rozhodně neumím všechno. Hele, ještě se tady zeptám, je to tady i pro pány teda? Je to tady i pro pány a já teda preferuju takovou jako osobitost, takovou aby se tady každý cítil jako v ráji, tudíž já tady opravdu objednávám ty lidi tak, aby bych měla čas jen na ně, takže tady je to originál, jako pokecem, vždycky se naváže na témata, který třeba dámy trápí, že jo. Takže to je jako i poradná, taková trošku dá se sexuální, že jo. Jo, třeba. Taky? Tak. No tak to ne. Lidi, a já nevím, jestli to je blbý se zeptat, kdo z vás je zadaný nebo svobodný, to je blbý, ne? A tak jako my máme tu odpověď skoro stejnou, Janička ta je daná. Takže jako vdaná a volná ne. Úplně vdaná, takže není volná. Jsem úplně vdaná. Úplně vdaná. Úplně? Úplně? No úplně. A nevadí. Ale zase už jsem dlouho vdaná, no. No tak jsme to řekli. Dlouho a ty třeba? No já jsem zadaná, no. Dlouho? Tak záleží na tom, co je dlouho. Jo. To je relativní pojem. Takže lidi, je to otevřený. A za chvilku víte dál. Takže lidi, tohle je Naděnka, která teda momentálně má asi barvu na vlasech, jo, pokládám. Jo. Tady to máš na sobě nějakou masku. Masku na čištění a na narovnání pleti. A jinak jsem úplně spokojená. Jo, jinak tady mají takový, jak bych řekl, na kouřeníčko místnost, nebo takový prostůreček. No. Ženský kolektiv, úplně výborný. Přátelský, dovíte se všechno, co ještě nevíte, co bylo za republiky, kdysi, jakou je tady šikovná paní vedoucí, co všechno zvládá, rodinu, kšeft a sály vymýšlí. Takže to je úplně vynikající, když vlastně si můžete i takhle, řeknu blbě pokecat, a řeknu blbě pokecat vlastně s člověkem a je to takovým rodinným duchu určitě. Ano. Ne? Prostě babinec. Já se ještě teda půjdu zeptat koček, ho bych se zeptal. Jak je vlastně možný se na k vám objednat a co všechno, kdo to bude říct? Proč ukazuješ na kolegyni? Ne, řekneš to ty. Ne, protože jsi to chtěla hodit na kolegyni. Kolegyně je výmluvnější, dobře. Mladší, krásnější a tak si myslím, že to měla. A ona vlastně není ještě úplně jakoby vdaná, že? A já si teda teďka myslím, že... Půjdeme bobě, tak. Že by normálně bylo na škodu říct její věk, protože ona vypadá mladší jak neříkej já. Neříkej to. A to se neříká, a mezi náma je to 10, skoro 20 let. Takhle, já můžu říct, že mě je 39. Teď nevím, jestli mám říct, jestli jsi mladší nebo starší, jako teď pak nevím. Záleží na tom, který jsi šel. Já jsem ještě student. 77. Tak jsme stejně staří. Sedmičky, vynikajícně. Já myslel, že 21 jsem myslel, maximum. Jo, takhle z dálky, jako tady od afy, když se člověk dívá, tak 21. No. Jo, hele, tak můžete teda říct, kdyby vás našli na nějakých třeba stránkách Facebooku a jejich, co tady vlastně všechno máte za služby, jo, jsme i neřekli. Jo, no, tak my se vlastně zaměřujeme hlavně na nevěsty, teďka momentálně máme před sebou svatební sezónu, většinou za tu sezónu jich máme třeba i 30, dá se říct, ale jinak Janička prodlužuje vlasy, stříhá, barví, Zkracuje. Dělá nádherné účesy a je jako jedna z mála tenhle, která je fakt trpělivá. Ani vám jde, to nejzvonek, no.
a dělá i zábal ričinový, takže když má někdo problémy s těmi vlasy, tak není problém. Já dělám vizážistiku a kosmetiku tady vedle, to už jsi vlastně mohl zkusit. No, to už to mám pěkně udělaný. Skoro, to mě ještě pak třeba něco uděláš, no. A dostanete se k nám jednoduše, a to tak, že přes facebookové stránky zadáte si salon Modrá hvězda. Ano. A tam vám jde přímo obrázek tady té stěny z toho salonu, ten je tam jako úvodní, Modrá hvězda. Vůrně. Tam najdete i reference, anebo se taky můžete podívat na vizážistka Aneta Svatoňová, kde jsou také reference na salon, jsou tam Janičky reference, moje reference a taky samozřejmě fotky. Kupodivu samý pozitivní reference. Jo, kupodivu. Máme plný počet zatím. Takže nám to zhoršíte, prosím. Já tam spíšu taky referenci. Jinak pak nějaký třeba telefonní číslo to dám do popiska videa. Nebo můžeme to třeba i říct teď to telefonní číslo? Tak určitě je možno se objednat na 608-147-094. To je kontakt přímo na mě, aha, na Janičku. Je to soukromý kadeřnický a holický služby 777-319-771. Teď je možný, že budete mít zahlcený telefon, zvýma telefonát a maru. Lidi, doufám, že nebudete je tady obtěžovat, ty stačný. Jdu si nabít baterku. Dobrý, takže já dám stopink a za chvilku uvidíme dál. Tak a Meissner přišel, doufám, že jsi to všechno vyřídil, co bylo potřeba. Nevyřídil, ne? Musím je do Němčí z pondělí, lístek mám tady, no. Musím se tam odhlásit, aha, až budu mít odhlašovací lístek, mám dojet tady za paní, odezda tam občanský průkaz, zařídíme to. No, no tak aspoň se zabavíš. Ty furt scháníš Naďu, viď? Jo. Hele, můžu už to tam někdo třeba lidi ukázat, co už tady je, nebo ještě ne? Jo. Hele, tohle je teda Naďa, ona už si sundala ručníček z hlavy, no a má i masku, takže za chvilku uvidíš. Já se bojím. Aha, bude mít i luxusní šaty, jinak tady dělají nevěsty. Hele, co kdybyste se normálně vzali? Já ti budu za svědka. Ty děláš ano? Ne, já se nepouštím do větších akcí. Ne? Počkej, Naďo, vzala bys si zo? Ne. Tak to je jednomyslně. Dobrý, tak za chvilku uvidíte dál. No, krásná majitelka, mě tady ukazovala fotky a myslím si, že stojí za to, abyste je taky viděli. Můžeš nám teda k tomu něco říct? Takhle u nás probíhá proměna, kdy se vrátíte o 100 let zpátky. Dostanete tady klobouk, boa, když kouříte, tak špičku na cigáro. Fakt. A k tomu ten správný účes a můžete vyrazit, hledat svého gentlemana. A tady za vlastně slečna můžeme třeba nějak, to je nějaká modelka nebo? Je to kamarádka, která je takovou tváří toho salonu mojí, protože je neuvěřitelně krásná, fotogenická, úplně všechno jí sluší. Já vám ji ukážu někde v civilu, jak vypadá jakoby. Oni takhle, lidi by určitě chtěli vidět nejradši v plavkách. V plavkách je tady nemám. Nemáme? Ukážeme. Takhle vypadá do současnosti. Tak to je teda kočanda. Paráda. Takže uvidíme za chvilku, teď se vlastně budou dělat, teď se už bude líčit? Bude se líčit? Ne, teďka si ještě připravujeme pleť a já zrovna mám v ruce účinné látky, trošku to vypadá jak nějaká droga. No, to je droga, lidi. Ne, není to droga. Pije? Ne, no, dá se říct, že to vypije ta pleť. My to teďka zlomíme a v tom jsou samé zdravé věci, jako třeba soja, která to zhydratuje a je to udělané pro pleť, která je dehydrovaná a hlavně, která potřebuje vitamíny, což Naďa určitě potřebuje a vyrovná jí to pěkně ten tón pleti a ten make-up potom bude vypadat opravdu mnohem líp. Takže parádos. No, takže lidi, samozřejmě jsem taky proměněn dobově. Nicméně jsem jim vnutil plagátosy, který tady poctivě podepisuju. Naděnka se tady už řeknu koupe, ne? Vlásky. Hele, tak ty tady třeba zaujala, tady máš krásnou skříň. To je taky nějaká asi drahá, dobová. To jsou bazarový kousky, který jsem nastřádala za 20 let různě po okolních bazarech. Já jsem už udělala Tour de Bazar a nazbírám tam takový jako starožitnosti, který potom hodně použijeme na další. A můžete se třeba ještě zeptat, třeba když ješ takhle po městě, nosíš normální věci jako z dnešní doby nebo taky dobový? Já bych ráda chodila oblečená jako v té době, ale jsem teda jako na to srát. No. Proč? Já takhle budu chodit normálně dneska v tom kloboučku, mi to jedno. Tak jsem radši taková jako anonymní. Jo, ale už tak jako tady ten nebudeš. Salon, tady se otvírám, tady se umím rozšoupnout, tady umíme fakt jako si nasadit čepice, klobouky, dopálit cigáro se špičkou, aby to bylo stylový, ale venku už jsem zase. A vlastně zákaznice se můžu tady fotit, cokoliv. Určitě. Tak to je výborný. Tak a máme tady, řekl bych, já nevím, jestli to zvládnete. Jsou tady dvě dneska.
maskované květy. To znamená, asi tady tu květu znáte. Jo, to je klasická maskovaná květa. A tady máme malou maskovanou květu, která dneska teda s náma i objede, řeknu, další zážitosti. Hele, takže plakatosy tady budou nachystaný. Kdo bude mít o ně zájem, tak samozřejmě dostane tady nějaký zakázce asi. Jo, může to být pro já nevím, vaše syny, vaše ratolesti, nebo... Babičky. Jo, myslím, že jo. Hele, a ty jsi vlastně takový nový člověk ve videích. Můžeš něco o sobě říct? No way. Takže se těšte dál. Takže lidi, Blásky se řekl bych chvíli ke konci. Ano. A je to teda veliká proměna. A Děnko, co si o tom myslíš? Líbí se jí ta barva? Ano, spokojená. Já myslím, že fakt vynikající proměna. A oni se k tomu? Já bych jenom chtěla říct, že jsem se snažila, aby paní vypadala mladší tím, že bude mít takovou jako přirozenější barvu. Určitě no. Určitě jakoby vypadá ta bílá, nebo ta blondětá, kterou měla předtím, tak připomíná hodně už potom přední vlasy. Tak. Já si myslím, že to by se vdechnout ten život tím vlasům. Opravdu tam těch odstínů bylo několik. Tak jako na vlasech bývá, aby to nebyla helma jedné barvy. Medový nádech. Rozářilo. Takže super. A máme tady, řekla bych, dodělávku. Ajaj. Takže takhle to vypadá, si myslím, úplně super. Kdy budeme za chviličku na líčení? Jinak, můžu se třeba zeptat, nějaká cenová relace, můžeš tomu se nějak vyjádřit, jo? Jestli třeba tady nějaká barva dražší, určitě, levnější, jestli se to dá nějak vybrat, nebo... Vzhledem k tomu, že nabízíme full servisové služby kadeřnické, tak ano, chceme vyhovět všem typům zákaznic a zákazníků. A tudíž, když máte třeba před Vánoci a nechce se vám utrácet za kadeřníka, můžete u nás použít levnější vlasovou kosmetiku. Tudíž naše ceny za služby na vás provedené budou levnější. Ale pokud chcete být za filmovou hvězdu, máme taky americkou vlasovou kosmetiku, která je samozřejmě kvalitnější, ale taky dražší, takže můžete potom těm svým kamarádkám jako vyklát, abyste je naštvala, no, že jste nechala u kadeřnice 3000, není to problém. Můžeme to tady takhle utratit, ale já bych to chtěl určitě utratit. Určitě, ale pokud nechcete, máme tu levnější variantu. Já teď bych měl právě do Hollywoodu a tam přebírat nějakou takovou tu hvězdu. Takže si myslím, že i ta půjdeme teda na vizážistku, která tady malinko odpočívá. U tebe to je taky vlastně, že si člověk může to nějak vybrat, že chce třeba nějakou kosmetiku filmových hvězd, nebo to je... Ano, co se týká toho kosmetického ošetření, tak já používám francouzskou značku Jean D'Estre a ten má obrovnou škálu, že vlastně si můžete říct od klasického ošetření pro mladou kočku, která toho ještě tolik nepotřebuje, přes takové ty první známky stárnutí, pak takové to ošetření kolem 40, to je hodně oblíbené, ale samozřejmě, když potřebujete trošku jako si zautrácet, tak tady je i ošetření, které stojí 3500 za hodinu a půl. Jo, jako není, co to není všechno to je? No tak máte v tom exkluzivní přípravky, je v tom výborná masáž a omlazení jako pleti, jsou tam kmenové buňky a pěkně takhle to s vámi udělá tohle. Jo, takže vlastně člověk víte třeba o 20 let mladší odsud. Tak nějak, no. Takže za chvilku uvidíme, jak bude vypadat Naděnka. A koukám, ty máš takový zajímavý půtíček, můžeš nám teda říct třeba, co teď provádíš přímo? A tak my jsme si vlastně udělali make-up, už takový podklad, kde jsme si jednotili pleť, jestli se můžeš tady protože Naděja měla hodně pleť suchou, takže bylo potřeba ji rozjasnit a teďka já ji vlastně... Niku, směj se nám taky trošku. A teďka já ji vlastně modeluju očka trošku ještě, aby byly výraznější a postupujeme k té barvě a samozřejmě potom uděláme i nějaké oblečení. Na Naděju jsem použila kosmetiku Make Factory, což je vlastně německá kosmetika a používáme ji normálně takhle běžně na líčení i modních přehlídek nebo tak. Tak super, ty pak nám se ztratil majstere. Německá kosmetika, ty trošku tu německou, řekl bych, kosmetiku znáš? Kosmetiku, ty znáš ty filmy německý váleční, že jo? Všechny. Se sebou budete bavit třeba o tankách a o letadlách, to mám vysvětlit. No, co to máš tohle z toho, jako, to jsem taky nemohl nějak. Můžeme pak tak něco udělat s těma vlasama? Jo, třeba odřík nový? Jo, myslím, že to šlo. A já se toho ujmu osobně, já teda vlasy nedělám, ale tak jako... To testnu. Moje vodu a nějaký pomádu mu to ulízneme na star bazar. Takže trochu má. Takže lidi, a máme tady závěrečnou proměnu, kdy za plentou je kdo? Můžeme dát dolů? Naděnka!
Naděnka v kompletní proměně. Hele, majstere, prosím tě, co tady takhle stojíš? Co, na co to máš? Já to mám někomu dát někomu. Tak to nějak zkus, no. Ale za mě. Obrovská proměna, nevídaná. Naděnko, řekni si k tomu něco. Já jsem spokojená, šikovně, obě dvě paní. Určitě. Doporučuju. Řekneš si třeba ty k tomu něco? Jo, tak já jsem vlastně na Naděnku použila přírodní odstíny, aby to bylo takové líčení, které si může vzít každý den do práce, takže u ní ty stínky jsou do takové zemité hnědé a zároveň rtěnka taky taková jako do hněda. U ní, na ní to působí hodně přirozeně a hlavně ty jsme chtěli i trošku zvýraznit, protože jsou menší a tak je potřeba použít světlejší barvu, ale zároveň, aby byla méně výrazná. Vynikající a vlastně tady majitelka salonu mě chtěla skočit do pusy erotického. Ježišmarja. Já nevím proč, prostě když na tebe koukám. Tak, jenom můžeš tomu něco říct? Já bych tomu chtěla říct, že jsem vycházela z jakoby původní barvy vlasů paní Naděnky, no, aby zůstala co nejvíc přirozená, tak musela ta barva, ten základ té barvy ladí s barvou obočí. A ty světlý konečky, ty tak jenom jakoby jsou takový, jako byla, kdyby se vrátila od dovolené z moře. Tak to je super. Hele, určitě nějakou dovolenou u moře bychom mohli zorganizovat, takže pokud se nějaká cestovní kancelář má o to zájem. Majstere, půjdeme k moři všichni? Půjdeme, co si o to myslíš? Já se přidám. No, ale... Jo, prostě tak jako všichni, jo. Naděnko, komu chlava. Jani, jedeš taky. Jinak, ona původně s námi měla být i ta Maruška z toho krytu, ale bohužel odjela na týden na nějaké léčení, to se vlastně dozvíte v dalších videích. Tak co řekneme úplně na závěr? Někdo něco na závěr? No, tak určitě, že se na vás budeme těšit a určitě se nebojte se za námi zastavit. A určitě si najdete cestičku do salonku. Tak, mějte se krásně a... Ahoj! Čau, čau. Čau, čau. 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 Čau.